přečivník nám to trochu ulehčil tom nedisciplinovanosti, ale my jsme byli připraveni na dzisiejszy meč. V první polovině jsme hráli to, co jsme chtěli, na 100%, pak i plnili taktické pokyny, dvě branky jsme vstřelili, karny jsme ještě neproměnili. Tam zahrali super. Druhá polova už byla od ohraniu meču, bo domácí družina grala disciplinovaně i sami si přehrali meč. No, čtyři chyba červené kartky měli, pravda? Tři, albo čtyři. Oni myslí, že tři mi jednou, taky nedisciplinovaně. No. Dobry prognostyk przed tym, bo wszystkie mecze na wyjeździe gracie, prawda? Tak. Wszystkie w gościach. No, my gramy wszystkie mecze na wyjeździach, ale to nie jest dla nas minus. To nie, myśmy w zimie pracowali na taktyce grać mądrze trochę, ze zajściennej obrony wchodzić na ty kontry i to się dzisiaj pokazało, że jest okej. Okay.